بسمع تو بسمع Ajo, ty jsi už prošel jsem kalu za dva, co? Zkusím řídit, Mave. Uvidím na tom krásně. Jo, tak řídit. Ale vole. Já nevím, jestli mám lagy kvůli streamu. Nebo... Já taky nevím. Tak kapu, dáme večer. OK. Budeš tady? Jasný. Ještě nějakou chvíli, jo. Nějakou chvíli. Tak večer zase bychom mohli dát chvíli Minecraft, ne? Možná. Tak jo, Vejku, zatím čus. Čus, čus. User disconnected from your channel. Thank you.
To je normální po aplikaci obráceného vzorce na neviditelnost s organickou kůží. Jo, to je sice skvělý, ale já nejsem auto. Bože, přesun se mi ruce. Má to udělat doktor Stánek. Ne, děkuju. Já jsem pracovala na neviditelnosti. Musím to dokončit. Tohle jí nastražila pod počítač v den nehody, je to rekalibrační zařízení. Vytvářelo falšné hodnoty, když Kim začala s extrakcí z artefaktu. Někdo byl ochotný zabíjet, aby nás od toho udržel. Nejde. Přece jen si to vem. Vidíš, že
zastavit se podle ho. Já to čekám celý život. Děkuji. Díky, Kali. To je... Opravdu milý.
Disconnected.